Čau! Vítám tě na prvním let's Jo, play patřte si. na Mafii 2 multiplayer. Zatím to je jenom beta verze, takže to vlastně není lagovat. Ne. Možná, že to je. Možná už to vyšlo třeba, my jsme blbci a... Mám tady s kamarádem, s Pelosem. Někdy No, budu čau. natáčet sám, někdy s ním. A někdy budu natáčet jenom já. Jo. Ano, přesně tak. Máme nový YouTube kanál, najdete nás pod kanálem Pác a Pelos. Tak jak jsem říkal, natáčíme na hru Mafii 2 multiplayer. Pojď sem. Tady si dupnu auto. Někdy se ta hra laguje, jakože Pelos nevíde sem, protože to je trošku zalagované ještě, protože to je vlastně ta beta, jak jsem říkal. A možná, že už je to plná, možná jsme jenom lageři. Jistota nikdy nevíš. Hej. Já mu vezmu auto. Počkej, jo, vezmu auto. Počkej, bacha. A zase laguju já. Ty, nebo někdo. Odjíždí. Dělej jeden za ním. Nejde mi nastoupit. Počkej, musím si spavnout moje auto. Počkej, chvilku. Já už tam jedu, já si Jo, vezmu. vystoupil, přejedu. Ale já si restartuju auto, tyjo. Jo, už mi to jede. Jo. Na serveru je právě 900 hráčů. Jsem zvědavý, jestli to někdy bylo 100, hej. Počkej, vezmu auta. Vylez ven! My už zase nejde auto, se to zase musím opravit tak. No tak vylez Počkej, ven. musím to opravit. On furt jezdí. Technik. Jo, mám ho. Co to má? On se do mě sedne, he? Schválně si to půjde. Nepůjde. Vyhodí tě z auta. Jeď s tím autem, zdrž mu. Nejde to. Tak si musíš opravit motor. Musíš jít nad kapotu a tam máš Ečkem opravíš motor. Snad to máš v češtině, ne? Nebo nemáš? Mám. No vidíš. Opravdu, rychle. Jo, už jedu. Jo, tak jeď. Zrychli. Auto jsme to ukradli. On umře. Nebo ty jsi zemřel. Nebo někdo zemřel. Já jsem ho zabil. Asi já nevím, jo. Jdeme do nějaké místní butiky. Tady nějaká benzinová pumpa nebo co to je. Hej, ale to tvoje auto je už pak tvoje auto. Čau, paní. Dobrý den, jeden kebab. Jdu. Počkej, ty co tu máte? Počkej, já se to, no já už se to... No, děkuji moc. Počkejte, nemáte nic, no. Jo, ještě si dám kávičku. Čum, to si vem já. No, měj se, čau, beru si to. Nadí, když si vezmu tvoje auto. Nevezmu si nic. Zapomeň, to je moje. Jo, to nejde, to nejede. No tak vylez ven. Musím ti opravit motor, idiote. Počkej, pojď sem. To ti nepojede, ty blbě. Čus. Ne. The video tape recorder. Jedeš? What is it, kids? Oh, počkej, už tam. Ship sent to take over the world? A hidden rogue unit from a Ale defeated to Nazi pomale. army? No. Please get this. The video tape recorder is a new invention that allows you to record moving images just like you see on TV. It records Jo, neříkej. Ty jsi debil. Tady pan Spelos je trošku blázen. To se on
prdele, jako. Aspoň už si můžu vzít to tvoje auto. No, tak si ho dám. Jo. Tak počkej. Čekám, počkej, já si to musím. Spavnu svoje fáro. No, jak se jmenuje? Uvidíš, tak ho budeš chtít taky. Úplně toužím můj strať. Tady je dobré auto i Jefferson. Znáš to? Počkej, jak jsme To je úplně, ale nej. Já čo ani nevím. Já jsem u takových obchod se zbraněmi. Když si dáš vlastně... Aha, tady je blbá mapa, no, ty vole. Počkej, který jsem já? Je tam bílý. Počkej, Já jsem... Počkej, já ti hned řeknu, kde já jsem. Já jsem u obchodu se zbraněmi. A tam je vedle taky telefon, že? Počkej. Prostě tu jeď a jestli něco. Dívej, já jsem jako kdyby... Vidíš mě na tom mapě, já jsem úplně dole. Úplně No. dole. Jsi tam sám? No teď někdo je. Počkej, stůj. No. No jedu za tebou a ty furt jedeš. A tak ty jsi na opačné straně. Bo já vůbec nevím, jestli jsme to... No teď už jedu na proti sobě. Jo, už nějak to vidím. Jo. Hike. To je jedno. Uděláš čašku. Počkej, pojď. Tady jsou nějaké, vyrobíme si klíče. Jo, počkej, tu je náš barák. Tě to napadlo. Tu je náš, ježiš, to jsem si dala za skin. Kam jsi jel? Jo, já nevím vůbec kde jsi ty, jo, tady seš. Můžu tě zas před? No to nedá. Tu je náš byt, ten starý. Co, jaký, pojď. Co meleš? Se pojď podívat. A kde mám vlez jako? Tu. Návrh. Kde? Ako? Kam jdeš? A kam jdeš ty? Já jsem mal za tebou. Počkej, dívej, já teď ukážu, kde stojíš ty. Tu Stojíš jsem tady. já. Pojď. No. Navrh. No však ty stojíš. Po těch schodech pojď prostě. A jaké máš schody? Jsi slepý. Jo. No, on nám ukradne auto. Jo, tady je, tady, jasné. On chce vzít auto. To naše. To je jeho A- bývalé. To je moje vole. Já už jedu s ním pryč. To je to moje. Ne, jo, ok, vezmu si to tvoje, svek. Jeď za mnou, jeď pořádně. Hej, to zase nejde, počkej, musím si nastartovat motor. Tak, počkej, takže to snad tady nejde opravit, hej. On jede za mnou. On jede za náma, počkej. Jo, už jedu. A mám Otoč poslední. to. Počkej, já na něho narazím. Nebo to si ty? To To jsem byl já ten první. Jo, ty jsi mi chtěl tuto auto, jo? Jo. A kde? Počkej, Tady je taková blbá mapa, to není jak v single playeru, že máš prostě... no prostě jít dozadu. No díky za otočení. Jde tam, Jež, ono to zase nejede. si to musíš opravit. To je tak pustíš, že na tady tohle. Tady stačí prostě málo nabourat a už prostě... Seš ti úplně umřel, skapal ti motor prostě. Jele, jeď. To já jsem rychlejší než ty. Aha. Dej si lo, mačnělo. Já vím. To je brzda taková. Bezpečnostní. Před náma někdo jede.
Au. Ten Hans, nebo jak se jmenuje. Nejde Hans, mačka mu odpustím. PZP. Kam si jel? Jedu za tebou, Tu je ty takový šat. fáro, dělej, než ho vezme. Dělej. Je. Ty si jde hlavou, jo. Jo, už ho vidím, hej. Dělej. Nejde se Jo. dělej. To je hrozná hra tohle. Ty máš pořádný výkon následuje. Kvůli blbému autu. Jedeš? Musím opravit motor. Já říkám, to je tak. Počkej, zase to je to. Ty dělej. Ty vole, a jak jej? Tady je to sekle. Musí couvat. Couvej. Nemůžu to, ne. Jo, už jede trošku. A kde mám to? Počkej, jo. To mám. No. Počkej, tam vyjedeš potom vzadu. Já jsem se tu sekl. Jak jsi sám dostal? Já nevím, já jsem se sekl. Počkej. Tak jdi dopředu je. Zase musím opravit motor. Počkej, Tak. když pojedeš dopředu. Ale já jsem tu jak seklej. Už se nevídeš, to musíš si jiné, už s tím nevylezeš. No tak si říkám. Počkej, tady Time má... once again for the Empire Central Radio News Break. a kde ty jsi? Rock and Ricky Fox. No, tady. Well, the rock and roll Tak. craze just keeps Jo, getting tady. bigger and bigger. Jo, just vidím as your tě. old Počkej, pal nepře- Rock and Ricky ty- Fox predicted. Zasta. And if you need proof, kids, you need to look no further than the Počkej, já už scene tam at the vidím Dunderry nějakou Theater káru. today, as kids were pressed skirt to shirt dělej. and filled the famed Midtown No, jedu landmark jako for one život. A rock and roll os- show. How big No to was se it? tam Well, jezdí. Rock and Ricky Fox is about to tell you. Tak This všichni show to, was the biggest všichni this to DJ tvojí has namakanou ever káru. seen, and I've seen a lot Jo, more je- than me je- you. So, here's to even bigger shows to come. For Empire Central Radio, this is Máš to Rock and auto, Ricky ne? Fox. Rock and roll! Chceš ho? Jo, tak beru. Beru všechno, co je na skladě. No tu je zase. No jo. Jeď. No už je. Počkej, jsem Počkej na mě. Jo, už tam co asi. Plnou nádrž, prosím. Bych chtěl to auto, co máš ty, hej. Umbry, plnou nádrž, prosím. Já se tady... Vystupuje a chci mu ukázat auto. Já tak... On si to, co to je? On si to odtahuje, bacha, jo? Děkuji. On si Co je? odtahovat. On nás chce odtáhnout. To nejde. Jo, dívej, on má to auto. A pozor, on ti jde do toho auta. Zdrej. Nebo do mého, nebo zdrej prostě. Díky. Jde do bičky. No já myslím na sejmu, hej. Běž tam. Jo, hej, ty sklidnej. Věď tam. To jo, to je klid. Hlavně se uklidí a mám lepší auto. Blbče. A jak jedem? No tak to já nevím, hej. Já už jsem venku. Nekeci, hej. Já, ty jsi mě vrátil. Ty lagete. Hej, a teď jsme to ještě s tím Hansem. Hej, ne. O, tak dík, vole, že jsi mi zničil cháru. No pohodě jdem. A já jsem se tam vlakl, jo, já už jsem taky byl a mě nejde auto. Já mi taky nejel, jsem se dopravit auto. Já teď musím skapat, odkapnit motora, tady to není, hej, počkej. Já už jsem si myslel, že jsem ho totálně zničil, hej. Zavřít kufr. Počkej, zkusím. Ty mogo! Ty on prostě na mě prostě úplně skočil. No, tak jedem. Měj se, troubo. Tu zavor, se Ne. nevidíš? A co to mám?
Hej, za námi furt jede ten Hunt, nebo to, nebo jak se... Hunt Parkour. Zase E, no jasně. Opravit auto. Dělej to, děláš. Co to je? To moje věde, jako ten. To je Fáro, co? No. A jedem. Aha, ty jsi tam vlezl ty. Kde? Teď. Už to není. Počkej. No už jedu. Až na to, že mi nejede. Jo, jede mi motor, jsem frajer. No, Máš opravené? Jo, ale ty ne. Jo, mám, ale to ty vypadáš bez mě úplně. No však ty taky, to vypadá, jak kdybys to měl předtím. Jak jsem to dal? Jej, šašku. Někam ale... No ale nenatačíš mostu. Podívej, ne? Nebo ty vlastně, nebo přes co vlastně? Aha, vlastně nic, no. Tak, děkujem. Co vám video líbilo, zanechte odběr, like, zanechte nějaký komentář. Budeme dělat let's play často, jak jsem říkal, buď já sám, nebo že Spelosem, nebo Spelos sám, anebo že Spelos se mnou. Děkujeme za slednutí tohoto videa a pro příště. Čus, yes. Ty ho nasleduj.